Páteční podvečer 4. listopadu patřil Mramorový sál Vsetínského zámku už 14. ročníku dobročinné aukce Vsetínské diakonie. K vydražení nabízela 40 uměleckých předmětů. Licitování se tentokrát ujal filmový a divadelní herec Vladimír Polívka. Úkol dražitele si určil jasně, překonat výtěžek minulého ročníku. No, musí to být víc než 210 tisíc, protože to zvládnul Tomáš Měcháček. Mně bylo řečeno, že když jsem tady byl já v roce 2018, takže jsme udělali 180 tisíc, což bylo do té doby nejvíc. Pak Tomáš Měcháček měl 210, čímž mě překonal a mojí povinností a ctí by to nenarušilo nějakou synchronicitu, tak teď to musím překonat já. Dobročinná aukce přilákala na Vsetínský zámek více jak 100 návštěvníků, z nichž více jak polovina přihazovala do dražby jednotlivých položek. Letošní výtěžek nakonec pro diakonii stanovil i nový rekord. Jsme spokojeni velmi, protože oproti těm předešlým ročníkům, kdybychom to vzali v průměru, tak jsme skočili o víc než 100 tisíc a oproti minulému roku také o více než 100 tisíc. Takže je to vynikající výsledek a vydrali jsme celkem za 311 400 korun. Výtěžek dobročinné aukce je určen na rozšíření prostor denního stacionáře zahrada Domova Jabloňová. A jelikož už se tam nedá vejít, lidi se schází kolem 12 plus 6 pracovníků, to na 4x7 metrů je docela dost. A tak to chceme rozšířit skoro jednou takový prostor a to jsou právě ty peníze, které jsme sbírali. A v zadní části bychom rádi udělali zelenou terasu, která zároveň zastřeší auta, kterými vozíme naše klienty, aby mohli lépe nastupovat i vystupovat. Další peníze aktuálně získala Vsetínská diakonie díky televizní benefici pořadu Co naše babičky uměly a co my jsme zapomněli, který se v Domově Jabloňová natáčel. Cena přístavby denního stacionáře zahrada je rozpočtována na 8 milionů korun.